Dobrý den. Hledáte hezký pozemek pro svůj dům? Myslím, že jeden takový mohu nabídnout. Je v Dolních Řidicích, v obci, kde je 1000 obyvatel. Jen kousek od Holic, v dojezdové vzdálenosti do krajských měst a do 3 let vám právě stavěná 35 přiblíží i dálnici na Prahu. Autobus stojí kousek od plotu pozemku a doveze vás přímo do Holic nebo do Pardubic téměř 2x za hodinu. Nabízený pozemek je blízko středu obce, bez přímých sousedů, má ideální tvar i plochu pro pohodlný dům i se zázemím. Váš nový dům zde může vypadat například takto. Tak co? Který se vám líbí? Stavbě domu zde nic nebrání. Pozemek má obcí schválenou výstavbu domu, plotu i příjezdové cesty. Je zde i víc jak 8 metrů hluboká studna. Elektřina, plyn i voda jsou přímo u plotu a kanalizaci chystá obec. Ke všemu nám majitel poskytl doklady, které vám při prohlídce rádi ukážeme. V této obci se rozhodně nebudete nudit. Mají zde například skvělou hospodu se sálem, kde se stále něco děje. Obec má vlastní základní školu, mateřskou školku a perfektní areál pro děti i dospělé. Včetně venkovního posezení, kde se pořádají obecní soutěže. A to ne ledajaké. Soutěží se tu například o nejlepší kotlíkový guláš nebo nejlepší buchty. Prostě v této obci se opravdu dobře žije. V obecním domě jsou příjemné služby pro ženy. Pro muže zase soukromý pivovar a přímo pod Čapím hnízdem je prodejna potravin. Nedaleko obce jsou i lesy na procházky, i koupání s písečnou pláží. Víme toho ještě mnohem víc. Víme, jak se tu sportuje, jak se tu žije, jaké je zde dění. Přijďte na prohlídku a rádi vám povíme vše o tomto skvělém stavebním pozemku i o této obci.